jedem, pojďte uši! Rychlej. Levačka! Pořádně, Ráďo, pořádně. A už střílej! Zase špatně! Běž. Jedem, pojďte! Pojď, zvedej se! Počkej, tak já vás zkrátím na 5, jo? Pěkný. Pojď, Tony! No, pokračuj. Bída! To je bída, no. To je opravdu večera. Od večera do rána. A tyčky se počítají taky? Ne, není gol. A dobře, zkrátím na 3. Ale to už vám nepovolím. Pokračuj, neboj. Musím vám dát 3 góly, musíte dát. Doběhni to, střela. A Matkej. Připravit. Pořádně, Tonda, pořádně. To je ono, pěkná nahrávka. Co? Tondo, dokončí to. Tak, Jiřo, teď, cílej. Jiřo. Dobře, na -2. Pojď, Janku, levačkou si to posun. Hoši, až dáte gól, tak to skončí. No. Jo. Proč myslíš, že se vám to říká, ať se posunete tou levačkou na druhou stranu? Připrav si to. Tak, Peťák, to bylo ono. Ale trefit bránu. Pěkné, Milane. Ale to jsou nahrávky, přesně jak vypadá. Tak, výborně, Vždycky Milo, jasný. cílej. Jo! První. Máme první. Dobrý. A už tam běž. Běž. Kluci, Běž, Marko, zatím.